निकलना है। A co když nebudou chtít na naše podmínky přistoupit, pane architekte? Každá síla se měří odporem, který musí překonávat. To chce radikální řešení. Žádné smlouvání. Žádné doprošování. Kam bychom přišli? Co je? Máte zatykáč? Nech toho. Zabili Rumla. V cikánský čtvrti. Cože? Ahoj. Ahoj. Takže město přišlo svýho bytového magnáta socialismu, toho slavného architekta. Nebyl to architekt Ruml. Zabili jeho syna. Je to celý zadělaný od krve, proto jsem tam nenašel žádný otisky. Ty si myslíš, že tam nějaké byly? A ty už jsi někdy viděl cika, který by si navlíkal rukavice, než vytáhne tenhle prevít? Nic, co by nám pomohlo. Jezdí na kole do práce, až do sousedního města. Snad jen v noci, když vyšel na záchod, slyšel prý nějakou motorku. Taky motocykel tu mají spoustu těch mladých chološů. To víte, chcou se vytáhnout před frajerkama. To s tím mrtvým nemá čo robiť. Já si myslím, že to s tou vraždou má secakramensky čo robiť. Nějak se sem přece musel dostat. A navíc tohle jsme našli vedle mrtvého. Co to je? Klíčky od motorky. A žádná motorka k ním, to je záhada, co? No jo, pro mě je největší záhada, že tady ještě není poručík Takáč. Herrgott, kde ten chlap je? Co hyň? Kriminálka. Potřebuju s váma mluvit. Aj, já odznaky nezbírám, to jdi za repackým ze stavby. Ten je mají z Ameriky, až to jo, Rio de Janeiro. Ja, ja. O půl hodiny vstávám do roboty. Pracuju na stavbě. Dřu. Vydělávám. Aj televizor jsem si už koupil. A ty nedáš pokoj a nedáš. Kdo nenechá dělníka po práci vyspat, je nepřítel socialismu. Já, devla, já, já. Kriminálka, co pak si neslyšel? Já, já. Jsem policajt. Bezpečnost, už rozumíš? Vyšetřuju zločin. Já se zákona nebojím. Všichni mé děti jsou slušní. Nic neprovedli. Nejak. Tady některý, jiný. Ty somar, prostý, čo nás dohváraš? Ty myslíš, že nevím, co robí takhle Julina, ta fludra navšivená lukně? Džuvali! No tak, co to je? Navšivená jedna! Čo to říkáš? Ty ježi, hovo jedna! Já ti dám na moh! Nechaj na moh! Nechaj na moh! Nechaj na moh! Já ti dám! Ty jedna! Pozna! Co to je? Přestaň! Slyšíte, co to robíte? Nechajte to! Přestaňte! Přestaňte, slyšíte? Nedělejte si! Přestaňte, prosím! Prosím vás, přestaňte! Tak nechte toho! No co? Počkej, no tak, dej mi to. A milé čave sahat nebudeš. Já jsem si jich urobil, já si jich aj zabijem, keď budem chcieť. Ty milá logážo! Co je to tady za schromáždění? Dost, mluvte česky! Ale, a ty už si po našem zapomněl. Hraje si na velkýho pána. Rama, znáte tu Nadara Lendár. Tady s nimi nic nezmůžeme. Tady jsou ve svém živlu. Musíme je pozvat k nám. A co když nepřijdou? Tak nepřijdou. Tak co, doktore?
Víte, že se zásadně nevyjadřuju dřív než po pitvě. Jenom tohle. Smrt nastala někdy mezi půlnocí a jednou hodinou. Už jsem viděl mnoho zavražděných, ale tohle vám nezávidím. No, konečně. Copak, u jiných případů mě tak nevítáš. No jo, jenomže tohle. Tohle bude tak říkajíc tvůj případ. To bylo jasný, že nebudou čekat, až s nima Ruml zamává. I varujou předem. A k břitvě nemají nikdy daleko. Zdá se, že jí to upřímně vzalo. Ty bys to měl poznat, když se přece v hezkých ženách vyznáš. Co pan architekt? Ještě nic neví. Je od rána na stavební komisi. Já? Jak nějakýho cikána. Jako byčejnou nulu a žrálskou ho zamordovali. Ale řekněte mi, proč zrovna jeho? Ono jde o to, co tam vůbec pohledával. Vám se moc nesvěřoval, víte. To víte. Když se Robin rozváděl, byly mu 3 roky. A teprve později pochopil, že... Že to bylo kvůli vám. Tom je v tom hloupém věku. Chci říct, že byl v tom hloupém věku. Znáte to? Nejdaný Big Beatové známosti, a co já vím. S tímhle se kluci nesvěřují ani vlastním matkám, natož macechám. Mohl bych mluvit s vaším vlastním synem. Pavlík odešel ještě dřív, než jste přišli. Já vůbec nevím, jak mu to řeknu. Tom žil u své matky v Praze, ale i tady měl svůj pokoj. Manžel chtěl, aby studoval architekturu, rodina, tradice, a tak na to si moc potrpěl. Jenže Tom ten vždycky prosadil svoje. A tak místo architektury šel studovat malířství. Jak často jsem jezdíval? Podle toho, jak mu docházely peníze. V poslední době to bylo stále častěji. A včera odjel z domu v kolik? Já vůbec nevím, že odešel. Manžel byl v Praze, a tak jsem... Šla jsem si brzy lehnout. Zajímavá tvář. Nevíte, komu patří? Když tady byl, tak jich za ním chodilo plno. Mě je nepředstavoval. Vypadá trošku jako cikánka, že? Komplexní výstavby je jedinou racionální variantou. To ovšem za předpokladu, že nebudeme stavět po etapách, tak jako doposud, ale na volném, čistém prostranství. Pokud ti dobře rozumím, to znamená, že vy chcete celou tu cikánskou čtvrť zbourat najednou. No jo, ale kde ty lidi budou bydlet mezi tím? A i kdyby jim Národní výbor našel nějaká provizoria, nejméně polovina se s tím nesmíří a odejde. A kdo sežene pracovní síly? Víš, kolik tu máme staveb? Soudruhu tajemníku, promiňte, ale je to strašně důležité.
Pojedu svým. Rumluje Čurbes, co? A vy jste kdo? No co kdo? Sousedka tadyhle od naproti. A to víte, člověk kouká, aby viděl. Vy už jste toho asi viděla hodně, že jo? No, jestli myslíte hádky, tak ty já neslyším, ono je to daleko. Akorát mě včera zbudilo auto, tak kolem půlnoci někdo jel pryč. Nebyla to motorka? Ta malá kraxna. No ta tady řve každou chvilku, tohle to byl auták. Nevšimla jste si, kdo v něm seděl? V té tmě. Ale stejně by mě zajímalo, proč ho ty cigoši zamordovali. Já bych řekla, že je to kvůli holce. Cikánská štrt, to je jeden velký čubinec. Já jsem ho potkala jednou s takovou tmavou holkou. To maloval Tom, to je moc pěkný. Je to ona? To nevím. Co pak z týhle mazanice člověk něco pozná? Ale on tady vůbec není, soudruhu řediteli. Jak to, že tady není? Nepřišel vůbec do školy. Myslel jsem, že... To víte. Po tom, co se stalo. Měl normálka tašku, když jsem ho ráno potkal. Povídal, že si ještě něco musí zařídit. Věděl už, co se stalo. Nic neříkal. Byl jsem upozorněn na to, že docházka Pavla Rumla je v poslední době jaksi... Jaksi nepravidelná. Ale vždycky měl omluvný list řádně podepsaný rodiči. Doufám, že jemu se nestalo nic. Mám tady jedno pátrání po pohřešované osobě. Pište si. Pavel Ruml, narozený 27.6.1967. Naposledy byl spatřený... Ještě, že jsme tam byli tak časně. Jinak jsme pro samé čumily ani nenašli mrtvolu. A nebo jsme ji našli pěkně svlečenou. Jak dítě do vaničky. Tak ty už si taky myslíš to, co každá drbna. Co cíkám to zloděj. Hele, neber to tak osobně. Já neříkám, že všichni jsou zloději, ale v té čtvrti jich bude určitě dost. A že tam vydržel tak dlouho. V bundě a kalhotách a s hodinkami na ruce. Protože vypadal jak čachtická paní po koupeli. Možná, že mají strach z mrtvých. Co my vlastně o nich víme? A co se ještě dozvíme? To ti můžu říct přesně. Nezapomeň, že já... Nechte toho, chlapi. Mě teď ze všeho nejvíc zajímá... ...táhle krasavice. Neříká ti to nic? Totéž co tobě, nic. No? Kdo to počmáral? Jo, to kdybychom věděli. Soudruh kapitáne, právě volal nějaký muž. A abych něco vyřídil těm, co vyšetřují vraždu Tomáše Rumla. Věříte jim povídal, že Rumla zabili dva cikáni. Jeden se jmenuje Fero, pak zavěsil. A co hlas, byl mladý nebo starý? Jo, to nevím, on totiž strašně kunkal. Jako kdyby mluvil přes kapesník. Neměl bys tam jít beze mě. Neblázni, Rudolfe. Tohle je něco jiného než většina případů, které jsme spolu dělali. Ty se Rumla bojíš. Všechno je jasné, jak malá násobilka. Já nevím, na co ještě čekáte. Chápu, že jste rozrušený. Nechápete nic a nemluvte se mnou jako s bláznem. Jsem tvrdý k jiným, ale i k sobě. Vy máte moc ohledu. Ale ke komu? K té špinavé sebrance, co mi zabila syna? Proč neobrátíte celé to hnízdo na ruby? I kdybychom předpokládali, že pachatel je z té čtvrti, tak co? Přece je neodsoudíme všechny. S vámi se nemám o čem bavit. Okamžitě odejdete. Soudruhu, architekte,
Poručík Takáč je můj podřízený. A jenom já rozhoduji. A už jste našli mého druhého syna? Vyhlásili jsme pátrání. Našli nebo ne? Ach, Fero, Fero. To může být František, Ferenc, Franc, čert, aby se v tom vyznal. Na takový úkoly jsem jim dobrý. A to ještě budu muset zjišťovat, kdo z nich je cikán a kdo ne. Tohle mi ta vaše kartoteka neřekne, bohužel. Chcete i Ferdinandy, soudruhu? Ale jo, dejte mi i Ferdinandy. Pradědeček měl pro následníka taky slabost, než mu ho zabili. Dítě, třeba si jenom hrál. Děti něco? Co? Frajezíš, chuligáne. Já se se zlodějma neseru. Třeba taky může krást pro tebe. Já volám bezpečnost, frajere, a to potom uvidíš. To snad nebude zapotřebí. Kolik to dělá? Já vím. 250, 300, možná. 200, možná. No vidíte, krádeží melounů to začíná a končí břitvou. No? Chlap jako hora mlátil by malý dítě. Odveď ho raději domů, nebo se dostane do dalšího maléru. Situace je teď po té události v cikánské čtvrti poněkud hysterická. A navíc máš výborný důvod, jak se možná dostat k nějakým informacím. A zůstali jimi dlouho. A naše společnost dostala tohle dědictví do vínku. A ještě něco dostala i dědictví historického střetu dvou etnických skupin. Lidé soudí, že ta vražda je msta. Nebo výstraha. Cikán je zvyklý jednat impulzivně. Proto si myslím, že jeho psychologii spíše odpovídá čin v afektu. Ale já vám nemůžu fušovat do řemesla. Já jen tak... Co vím ze zkušenosti, to víte, v naší komisi Národního výboru řešíme spoustu složitých případů. Takhle ne. Takhle se pije u nás. Jakže se to jmenuješ? Nahá. Cože?
Říkají mi prostě N-A-H-A. Naha. Proč Naha? Dědeček mi dal takový pitomý jméno. Haratanýra. Nikdo si ho nemohl zapamatovat. Nakonec ani on sám. Tak mi začala říkat, ta, co se jmenuje Naha. Naha, chápeš? A jakže se jmenuješ ty? Jindřich. Jindřich. To je hezký jméno. U nás se všichni jmenují Dežo. Nebo Fero. Mně se nelíbí, já jsem se vždycky chtěl jmenovat Tom. Jako ten Ruml, možná, že jsi slyšela o tom, co se mu v noci stalo. Pěkně maloval. Nejraději hezká děvčata. Mne obrázky nebaví. Raději zpívám. A v Palmande mropi ráno mi rojilo tu kedava calo. Calo rád me užara a vres me na kamaha me mantu ke calo dava ča. Běž si hrát. To bude Fero. Můj druhý bratr. Napíš se. Nic pro tebe. Fero jede daleko. Je to jeho věc. Je velký. Proč by nemohl? Ale že tak najednou. Tohle nedělej. Líbil ses mi od začátku. Chtěla jsem tě. Když muže nechci, nedostane mi ani kdyby si ruku úsek. Ale když muže chci, vezmu si ho. No tak. Na co čekáš? Teď jsem opravdu nahá. Neviděl jsi brášku? Potřebuju s ním mluvit. Kluci, chcete korunu? On čo cigarek, já. Dej mi čvaňháka. Čvaňháka. Mě taky. Dostanete každý jednu, když mi pomůžete. Hledám kamaráda. Fero se jmenuje. Před chvílí tady běžel. S baťohem. Má takový tričko. Oranžový, s autíčkem. My spolu hrajeme takovou hru. Rozumíš? Na skovku. Nevíte, kudy utíkal? Co? A řekněte jim, aby mi dali tu kobelešku. Oni jsou blbí, všechno poserou. Vem jim tu kolobisku a dej mě. Já ho viděl. Blbečku. Nevíš, že je to gadžo? Drž ho tam v krati. Počkej, počkej,
ty mi lalo, paličo! No jíže jo. Pust! Tak pust ty svině! Pust! Kluči, kluči, tak kopni ho sakra! Kluči! Tak ruky dles! Pust mě sakra! Říkám ti, nech toho! Děr, dělej! Ještě máme čas naskočit, tak mi pomoz! Zahoď ten nůž! Jestli z toho chceš vás! Ty paněk zahra! Říkám ti, zahoď ten nůž! Já za nic nemůžem! To Fero! To on ukradl motorku! Držobo! My jsme ho fakticky nechceli zabít toho ožraňa. Ako vravím, byl to ožraň! Ty hajzle! Budej tu ke mulane, jste jel, zdechni! A kdo mi pořád povídal? Vem tu motorku! Pravím ho, nechaj! Já ti ukážu, jak se na ní jezdí! Já ne, to... Teď já byl úplně namol! Já byl úplně namol! Tak běž. Já naozaj za nič nemôžem. Nezavrete ma, keď za nič nemôžem. Pán plukovník, že ma nezavrete, keď za nič nemôžem. Pán plukovník. Ne, to opravdu nejde. Soudruh náčelník má poradu až do 19 hodin. Je tam? Je, ale za chvilku musí odejít. My všichni se tu snažíme, aby město kvetlo. Aby se v něm lidem žilo co nejlíp. A oni? Měli jsme tu čtvrť zbourat už dávno. A celou. Ta vražda se stala v cikánské čtvrti. Ale to může být náhod. Zatím nemáme žádné důkazy, že... Důkazy? Jaké chceš důkazy, když to vyšetřuje jeden z nich? Ale... Pamatuješ na tu vraždu v 49. Zavolali tam lékaře k umírajícímu cikánčeti. Už ho nemohl zachránit. Za dva dny volali znova. Tingovaně. A za týden ho našli zahrabanýho v hromadě hnoje. S podříznutým hrdlem. Oko za oko, zub za zub. To jsou ty jejich důkazy. Nemyslím si, že je všechno v pořádku, tak naivní nejsem. Ale není taky chyba v nás, že jsme čekali zázraky? Tohle zřízení jim dalo poprvé svobodu, vzdělání, práci. Prostě všechno, co patří plnohodnotnému člověku. Ale oni to odmítají. Všichni přece ne. Na ně je každé zřízení krátké. Ať mi prosím tě nepovídají, že tu motorku našli po cestě domů, asi tak 200 metrů od místa činu. Že se na ní projeli a najeli rovnou do mrtvoly. No a proč ne? Sami vypověděli, že ta motorka byla bez klíčku. A po tmě bys najel i do stodoly. Ostatně zhmožděniny na Rumlových nohou to všecko jenom dosvědčují. Dobře. Ale i kdyby se věci odehrály tak, jak to tvrdí ti dva, jak pak si vysvětlíš, že Tom nechal motorku u stromu a šel dál pěšky ještě celých 200 metrů? A pak to hlavní. Oni tvrdí, že na Tomově mrtvole, když do ní najeli, nebyla žádná krev. To je přece nesmysl. Vytáhli celou láhev rumu, když šli z kina. Tak se nediv, že nic neviděli. To ovšem tvrdí oni. Se rozvracel u té stěny, jak jsme spadli. Já jsem chcel zmiznout, ale Fero ho chcel obrať, ale byl úplně namol. Já jsem mal strach, tahal jsem Fera preč, ale on bez motorky nechcel odísť. Tak jsme ju otlačili do toho zbúraniska. Ale já jsem se stále bál, já jsem se bál, že jsme tomu člověku ublížili. Mě napadlo, že by mohl být mrtvý. To jsem se dozvěděl až druhý den ráno. To přece zní věrohodně, ne? Heleď se, já tyhle ty výrostky nahorou moc dobře znám. Nejsou to žádný zkušení vlci, ale rozlišit trestní činy podle závažnosti dokáže i idiot. Krádeš motorky, prosím, ale břitvička na Tomově krku... Já myslel, že budeš spíš bránit. Ty myslíš, že to udělal někdo z vašich lidí? Pro mě je vrah vrahem. Ať je to cikán nebo ne. Ale vím jedno, že takovýhle grázlové vyvolávají tu věčnou nevraživost vůči nám. A proto nevidím důvod, proč bych je měl obhajovat. Já taky ne. Ale nemají žádný motiv.
Prosím vás, jaký pak motiv pořád? Byli pod párou. Strhli Toma z motorky, možná jen tak z legrace. Tom se bránil a tak ho vzali pod krkem. Proč bychom vždycky za vším museli hledat složité lidské vztahy? A u cikánu zvlášť, že? Nechceš nakonec podezírat i takáče? Víte už něco o Pavlíkovi? Bohužel, stále nic. Právě proto jsem přišel. Pan architekt není doma? Ne. Jel do Prahy za svojí bývalou ženou. Někdo jí to přece musel říct. Co když Pavlíka taky? Vy si myslíte, že vražda Toma má s Pavlíkovým zmizením nějakou souvislost? A vy ne? Nemůže být u příbuzných. Už jsem kdekomu telefonovala. Nedokážu si to vysvětlit. Byl vždycky přecitlivělý, to ano, ale... Ale nevěříte, že by ho smrt nevlastního bratra tolik zrušila, že? Ti dva se nikdy příliš rádi neměli, to je pravda. Úplně rozdílné povahy. Když byl Tom tady, tak Pavlík neměl chvilku klidu. A manželovi jsem nic říct nemohla, aby neřekl, že nadržuju vlastnímu. Nenašli jsme žádný jed, žádné drogy, žádný alkohol. Jenom jsem se chtěl přesvědčit, zda smrt nemohla nastat jinak. Myslíte ty oděrky na nohách? Na to by neumřelo ani nemluvně. Krom toho mají jen slabou vitální reakci. Ale tohle by vás mělo zajímat. Řezná rána břitvou byla vedena napříč hrdlem zprava doleva. Předpokládáme, že pachatel napadl oběť zezadu. V tom případě by vrah musel být levá. Zabalte to. Už to začíná. Co? Ten tisíciletý problém. Při svačině došlo k hádce mezi cikány a těmi druhými. Cikánští dělníci obsadili hospodu a necikánští víceméně nedobrovolně opustili. A co ten zraněný? Jaký pak zranění? Dostal přes držku. Nadporučíku, rozpuste ten bojový šik. Ale to je přece... Nebo se snad bojíte, že těch 20 kopáčů potáhne na radnici udělat defenestraci městských končelů? To je přece stávka. Nežijem někde v Americe. Proč volali zrovna nás? A, protože ti muži odmítají opustit lokál a nastoupit do práce, dokud nepropustíme ty dva mladé zadržené cikány. Tak to stavby vedoucí ještě dlouho nesplní plán. Savi Gody a jsi Buty. Jaký rozum, takové dílo. Staré cikánské přísloví. Zuří? Nezuří, jenom mají pocit křivdy. Pochybuju, že s nima někdo pohne. Ani respekt z vrchnosti? Ten už vůbec ne. Jaká pak vrchnost? My jsme lid a lid si přece vládne. Takhle to vidí. Zkusím ještě jinou možnost. Jsem kapitán Smolina. Řekli mi, že se mnou chcete mluvit. Chceli jsme... Nepojdeme! Já jsem se vám představil! Kdo jste vy? Já jsem Ramas. Otec Deža. Fero je můj synovec. A nenecháme si šlapat po papuli. Ano, o to jde! Zatváráte nám synou, nám, poctivým robotníkom, který ty gáčovské si... Tak dost! Zatím jsme zadrželi dva chlapce, kteří ukradli motorku. A k tomu se také přiznali. Jestli mají na svědomí něco horšího, to se teprve ukáže. Takže já nechápu, proč tady zbytečně ztrácíte čas. Proč nejste dávno v práci, co? Nenecháme si rozmašerovat důbulem, Petore, jsme cikáni. My tu být nemusíme, můžeme jít preč. Bez tak vám jenom to jde. I s tím sídliskom. Herrgott, vy jste jako Messi! Ty už konečně pochopíte, že podstata věcí je jinde. Neexistuje žádné. Já gáčo, ty cikán. Nebo naopak. Jsou jenom lidi. Obyčejní lidi. Chytrý anebo hloupí.
Grázlové anebo slušní. My jsme ti grázlové a oni jsou ti slušní, že jo? Mluvil jste k ním úplně jak indiánský náčelník z filmu. Kráje sa poplašili, čo? Chvíľu, chvíľočku, len čo psisko oca som poplebelí. Tán, což ten ví, co ako poví, dobre bude. To je pan Táncoš. My se za normálních okolností jaksi netolerujeme. Ale když je takováhle výjimečná situace... Co to má znamenat? Přesvědčili je. Co jim pro Boha vlastně řek? Co by? Pan Táncoš vládne na rozdíl od nás hodnotami materiálními. Tu půjčí na stavbu domku, tu na televizor nebo založí před výplatou. Takže teď jim ty dluhy jenom připomněl. Tak už toho nech. Minule si to se mnou sehrála báječně. Muchlování, cukrbliky. A zatím tvůj bratříček zdrhal, až se mu za patama prášilo. Je to s ním teď nahnutý. Sakra, chceš mu přece pomoct! Kdo to zničil? Ty to nevíš? Jednou mě Tom zastavil na ulici. A že by prý mě chtěl malovat. Dal se mi takový hodný. Byla jsem u nich ve vile několikrát. Když obraz dokončil, pozval mě na večeři. Do Slávie? Nikdy předtím jsem tam nebyla. Nikdy jsem nepila šampaňské. A nejedla taková jídla. Tom byl milý. A tehdy se mi moc líbil. Pak jsme šli k němu. Sami dva? Ne, byli jsme čtyři. Parta z vinárny. Jinak bych nešla. Byla jsem ještě panna. Tam jsem poznala, že to není dobrý člověk. Byla jsem opila. Znásilnili tě. Za tohle se taky můžou dostat do kriminálu, jestli o tom nevíš. Já z těch kluků jsem znala jenom Toma. Nevím, kdo byli ti ostatní. Pavel Ruml mezi nimi nebyl? Pavlík, ne. To je hodný chlapec. Tom si dělal legraci, že je to puberťák a že se určitě dívá přes okno. A co paní Rumlová? Nebyla doma. Tom říkal, že když je fotr na služební cestě, jeho nevlastní matka dělá druhý housle v hotelu. V hotelu? Byla jsi potom v té vile ještě vícekrát? Už nikdy. To ti přísahám. Takže Tom chodil za tebou sem? Zabila bych ho, kdyby přišel.
Ale já to neudělala. Věříš mi? Co tady tu noc pohledával? To bylo kvůli tomu kšeftu. Jakýmu kšeftu? Jednou tady ujca Horvát povídal, že nemají peníze a že bude muset prodat housle. Housle? Ujco je měl po pradědečkovi a tomu je dal kníže, když pradědeček hrával ještě na zámku. Byly to nejslavnější housle, co kdy u nás cikán měl. Gaunerky. Gaunerky? To je divný jméno pro housle. Byly strašně vzácné. Ujco Horvát nám často vyprávěl, že mu jeden primář za ně nabízel 3 koně. A jak se o těch houslích dozvěděl Tom? No přeci ode mě, když mě maloval. Tom chtěl ty housle koupit. A dohodli se? Měli se tady sejít v noci ve čtvrtí a předat si věci z ruky do ruky. Ujco Horvát, že přinese housle a Tom peníze. 6 000. Proč v noci? To je divný, ne? Tom si to tak přál. Třeba se styděl přes den k nám chodit. A který večer to bylo? Tu noc. Co Toma zabili? Roman Horvát zmizel. I s rodinou. Jak to zmizel? Ptal jsem se sousedu. Zmizel hned to ráno, hned po té vraždě. Nevyhlásit celostátní pátrání. Co na tom nechápeš? Tom se dohodne s Horvátem na tom obchodě. Jde v noci do cikánský čtvrti. Horvát ho zabije a nechá si housle i peníze. A v zápěti na to zmizí. Zní to logicky, ne? Příliš logicky. Až na několik věcí. Třeba, proč se ten obchod uskutečnil na ulici například? A to už jsou maličkosti. Jakmile toho Horváta dostaneme, budeme vědět všechno. No jo, jenomže stejně tak můžeme podezírat i tu dívku. No, tu nahu. Počkej, co když se obchod uskutečnil a Tom šel k ty dívce? No, její otec není doma. Moment. Dělá přece na dráze. Vrací se jenom na sobotu. Dívka je sama, Tom toho chce využít. No? No, říkala přece, že by ho zabila, ne? No jo, ale... Ale našli jsme ho na ulici. Tam ho mohla otáhnout se svým bratrem Ferem. To by vysvětlilo, proč jsme ho našli jinde, než ležela motorka. Takhle bychom mohli podezírat kde koho. No, právě. No. Jenomže my potřebujeme fakta. Je moc hezky. Jakže se jmenuje? Pokrt. Jiří Pokrt. To je machr. Dříve přihrával i vážnou muziku. Ale jinak jsem o něm mnoho neslyšel. Nemohu sloužit, prosím. Ale o Tomášově Rumlovi jste zajisté slyšel. Do prčic. Já si hned říkal, když si policaj den po vraždě sedne na sklenku bílýho, že je to nějaký divný. Hleďte se, já jsem 30 let ve kšeftu. Kam jsem přišel, tam jsem to zvednul. Zatímco jiní vyšívali jednou maňasa za druhým. Ten reflektor má konečná, jasný? A právě proto jsem na to jméno Ruml alergický. Ale vždyť já po vás nechci žádný pomluvy. Jen pravdu. Čistou pravdu, jak se říká u soudu. Není rozhodující, co vám budu povídat. Podstatný je, že vám vůbec o něm musím něco říct. Tak do toho. Ale já opravdu toho moc nevím. Ale... Mladý Ruml jsem chodil často, vždycky, když přijel z Prahy. A přivedl sebou partu floutku. Já jsem se poprvé vůbec nechtěl pustit. Kdybyste viděl, jak byli ustrojený. Dvakrát čumka. On vám byl drze jako opice. A hned mě ředitel pozval na kobereček, že prý mladýho Rumla se musím pustit, i kdyby prý přišel v plavkách. Jak se tady choval? No, několikrát se napařil, pak se dral na pódium mezi muzikanty. Nebýt toho Pokrta, nevím, jak by to dopadlo. Pokrt to vždycky uklidnil. Ti dva se znali? Možná z Prahy, ale to já nevím. Ale velký kamarádství to nebylo, spíš naopak. Jednou se dokonce na záchodě porvali. Nevíte proč? No, Pokrt
Na to mářoval, že jestli nenechá na pokoji. Ale já nevím, koho ti myslel. Co tam? Blbě se chechtal, byl nadraný. Říkal, že... Jo. Když ty máš mít z toho prachy, proč bych je nemohl mít i já? To říkal. Seděj tam u toho stolu. Ti s ním byli dost často. Tý holce říkají Žíža. Ahoj Žíža. Nepůjdem si zatančit? My se známe. No přeci od Toma. Od kterýho? Rumla. Jednou nás seznámím. Ale já byl strašně sťatej. A vy taky. No trošku. Tady to bylo. Vy mi nevěříte. Já vám přesně můžu říct, který den to bylo. Tenkrát, jak se tu Tom chytil s tím Hezounem z kapely. Přece kvůli tý ženský. Ale pane, teď vy jste fízl. Nás dva Tom v životě nepředstavoval. Já jsem taky nebyla nikdy sťatá. A o kterou ženskou jde, to je jasně jednomu z nás dvou, že jo? Že jo? Já myslel, že jste byli s Tomem kamarádi. To vám řekl vrchní, co? To je taky pěkný prevít. Ale o tom, jak mu Tom platil těma falešnýma stovkama, to vám neříkal? Cože? Ne. No prostě. Normální filmařský trik. Stovky tištěný jenom z jedné strany. No on s nima zaplatil mejdán a byl z toho strašný průšvih. Jenže pan virtuos si vzal vrchního stranou, no a za 3 minutky to bylo všechno v ažuru. A to bylo před tou urvačkou s pokrytem nebo až po ní? Jo. Ty falešný prachy? No. To mohlo být tak před týdnem. Jo, ale vás zajímá ta ženská, že jo? Kvůli který se porvali. Ani ne. Budete se divit? Ale já už to vím. Prosím tě, ty máš nápady. Musím ty peníze mít zpátky. Teď už je potřebovat nebudeš. To nemohlo počkat. Co když tě sledujou? Mně proboha proč? Co pak nechápeš, že nás třeba podezřívají? Oba dva. Ty myslíš, že to vědí? Za chvilku to tady zbalím. Pokoj číslo 514 je určitě nahoře. Počkejte. Já mu zavolám. Ale, snad nezdrháte, pane Pokrt. Dneska tady končím. Že tak náhle? Co je na tom divnýho? Našel jsem si místo zase v Praze. S tím budete muset počkat. Nechápu proč. Třeba proto, že jste zabil Tomáše Rumla. Já? To snad nemyslíte vážně, proč bych to dělal? Možná ze stejného důvodu, kvůli kterému jste se s ním porval. No, porval jsem se s ním, to je pravda. O Kristýně už asi víte. Vydírali kvůli mně. Vyhrožoval. Ale to přece ještě neznamená, že jsem... Jenže pak jste se nějak náramně rychle smířili. A dokonce vymysleli i společný obchod. Obchod? Ty gaunerky od Kolomana Horváta měly být pro vás? Jaký gaunerky? Jo tak. Ty housle se jmenují kvarnerky. A za 20 tisíc byly zadarmo. Za kolik? Tom říkal 20, mně se to taky zdálo málo. A kde jsou ty housle teď? To nevím. Tom pro ně odešel ten večer a pak už se nevrátil. A co jste dělal v tu dobu vy? My jsme měli zavírací den, já jsem byl tady na pokoji. Sám? Já jsem...
My jsme ho opravdu nezabili. Ale ne Kristýna Rumlová. Jana Rumlová z Prahy. Matka toho. Nebyla jsem ráda, že jsem jezdil. Vždycky se vracel takový jiný. To prostředí nemohlo mít na něj dobrý vliv. Ale nedal si říct. Pohřeb bude v Praze. Proto jsem přijela. Tady jsou věci po vašem synovi. Kdybyste si to převzala a přijetí mi potvrdila? To je... vražedný nástroj. Promiňte. Nervový kolaps. 2-3 dny potřebuje naprostý klid. Chtěl jsem ho nechat odvést do nemocnice, ale odmítl. Myslela jsem, že je s ním konec, že umře. Už z Prahy se vrátil takový divný. A pak, když telefonovala jeho bývalá paní, tak... zbledl a odpotácel se do koupelny. Co pak mu asi řekla jeho bývalá paní, že ho to tak rozrušilo? No, to nemám ponětí. Teď ale za ním nemůžete. My jdeme za vámi, paní Rumlová. Pan Jiří Pokr tvrdí, že byl tu noc, kdy došlo k tragické události až do rána ve svým pokoji a nebyl sám. No dovolte, snad si nemyslíte, že... Paní Rumlová, my vyšetřujeme vraždu. Kdybyste radši našli Pavlíka. No ano, byla jsem tam. Spokojeni. Dávala jste mu peníze? Občas jsem mu vypomohla. Chtěl koupit nějaké housle. Zácné. Tomovi jste taky občas vypomohla. Tak tohle taky víte. Vyhrožoval mi, že to řekne otci, ale proboha. Snad si nemyslíte, že jsem ho kvůli tomu zabila. Teď snad přestaneš pochybovat o tom, že mám pravdu. Že Toma zabili oni. Někdo mu to hodil do schránky. Co tomu říkáš? Jenom, že si pan architekt spletl dveře. Ten dopis měl odevzdat nám. Nic víc? Nemám rád ani radikální řešení, ani unáhlené soudy. Osada Čučo, Niko a Vrinavel, o Roma Mexoven, neupre, muštěm upre Roma, o kama Vriablas, užarel pramen. Ten dopis přece nebereš vážně. Jenže Pavlíka Rumla jsme stále nenašli. Snad si nemyslíš, že ho tady cikáni drží jako rukojmí? Cikánská mentalita. Jo, kdyby všichni měli mentalitu jako ty. Tady ve městě žije nejméně 300 cikánů, které bys na ulici, v kejně, kdekoliv ani za cikány nepovažoval. Žijí tak, jako kdokoliv z vás, gádžů. Dobře. 300 je jich dobrých, ale co ti ostatní? Ti, co bydlí tady v těch barabiznách a nechtějí odsud odejít. Tyhle vilky, to není žádný přepych. Normální, čisté rodinné domky. Ale když jsem stavil já, přišli mi Géza a Andráš na pomoc. Pak jsme zase šli všichni pomoct Gézovi. A takhle jsme postavili celou ulici. Ulici stejných rodinných domků. Dřeli na nich sami. Proto si toho váží. Proto tam udržují pořádek. Už chápeš? Ale sídliště bude zadarmo. Bez dřiny. Život dal, život zase vezme. I to je naše mentalita.
Neviděla sklíčky od loděnice? Měl je přece Pavlík. Proč se ptáš? Jdu se projít. Ale doktor říkal v tomhle počasí? Mně déšť nevadí. Pavle! Pavlíku! Tak podívejte, pane Horvát. Stále slyšíme jenom nevím, neznám, nebo mlčíte. Copak si neuvědomujete, že jste podezřelí z dvojnásobné vraždy? Měl byste se bránit. Snažte se to podezření vyvrátit. Sakra, chlape, tak už řekněte pravdu. Já jsem Máren. Nic jsem neudělal, já jsem nevinný. Kdo vás bije? Tady se vás nikdo ani nedot. Přiznejte se, člověče. Šel jste na tu schůzku. Tom vás už čekal. A dal vám 6000. Pak vám to přišlo líto. Tak vzácný housle. Nechtěl jste se s nima rozloučit. Ale peníze jste potřeboval taky. A tak vás to napadlo. Vytáhl jste břitvu. Tuhle břitvu. Já se přiznávám. Udělal jsem to. Slyším. Cože?
Ano. Hned tam jedem. Pavel Ruml se našel. Když se dověděl, co se stalo Tomovi, tak prý se bál, že cikáni půjdou i po něm. A tak se schovával, než chytneme vraha. To říká on? Ne, jeho otec. A divíte se, že měl strach? Přece jste viděli ten dopis. Chtěl bych s vaším synem mluvit. Vyloučeno. Doktor vám to v žádném případě nedovolí. Pavlík teď potřebuje naprostý klid. Teď už je to vlastně jedno, kdy se Horvát přiznal. On se přiznal, ale my jsme mu to nedokázali. V které ruce jste držel břitvu? No v pravý. Kde jinde? Tak to ne. Takhle jste ho zabít nemohl, pane Horvát. Ale vždyť já ho nezabil. Mikora Luav, teda Čočipen. Vždyť já ho opravdu nezabil. Tak proč jste se přiznával, člověče, tu půrody líno? Říkal jsem si, Kolomane, je to s tebou zlý. Sam Benk, sam Lucifer ti našeptal, abys ty housle prodal. A pradědeček tě teď za to trestá. Nejlepší bude, když se přiznáš sám. Páni budou milostrdnější a uznají ti nějakou tu polehčující okolnost. Ale stejně je to divný, že se objevil zpátky zrovna ve chvíli, kdy došlo k dalšímu násilí. Je to sice náhoda, ale i to se stává. A že šel rovnou k Naze? Představ si, v jakém byl stavu. Pohádal se s rodinou na život a na smrt. Vytýkali mu, že tím obchodem přivolal na celou rodinu pomstu neboštíka pradědečka. No a potom v prvním krámu na to zjistí, že Tom mu zaplatil těmi falešnými penězi. Dostane vztek, jde za dívkou, která ten obchod dohodila. A sklučuje k smrti. S vraždou té dívky nemá Horvát nic společného, o tom jsem přesvědčen. Vem to místo advokáta, až ho budou soudit. Popularita zajištěná a místo cikánského barona rovněž. Já to myslím vážně. Nezapomeň, vrah oni rozbil ty housle. A to by žádný cikán neudělal. To je to, co nikdo z vás gadžů nemůže pochopit. A mimochodem, to místo cikánského barona je už obsazeno. Měli byste si to uložit do banky. Nejistější banka je toto. Obchody kvetou, zdravíčko slouží, jak vidím. Časy se změnily, pánko můj. Kraje stárnou, slnko slábne, tán, což nosí okuláry a cikán robí policajta. Za chvíli budeme močku pít a víno crngať. No, vy si zatím stěžovat nemusíte, pane táncoš. Dnes. Ale čo bude zajtra? Po tom, čo sa stalo. A pritom pánbo i já stejno víme, že cikáni jsou v tom bez viny. A vy, líšky prešibané, to zajtra, lebo pozajtra poviete tiež, čo? Co povíme? Preca, že ho zabil jeho nevlastný brat. Počkejte, co to melete, člověče? Kam na ty nesmysly chodíte? Pánbo na nesmysle nechodí. A keby aj pánbo, naša starká sa nikdy nepomýlí. Pred válkou z Prahy za ňu paničky kočírovali, aby vedeli čo a ako. A ona to všetko z kávy povedala. Všetko vidí jako v televízoru. Tak takhle čilou babičku já nemám, bohužel. Takže se musíme spolehnout na jiný metody. To jste myslel vážně s tou kávou? Ty nehledáš pravdu v logru? To jsme se neučili. V tom případě jdi za Murou. Já bych som chcel, aby si ten případ vyriešil ty. Pan Tancoč říkal, že chceš se mnou mluvit. Už se přiznal. Kdo jako? No, přeci ten, co zamordoval Toma a Nahu.
Mě to tak trochu zajímá osobně. Ona nahá tady občas vedle bufetu uklízela. A Tom jsem chodil za ní? Prosím vás, ten, když si narazil holku, tak to už muselo být něco. Za nahou chodil jeho bratr, Pavlík. Všichni se tomu smáli, nosili jí všelijaký dárky a furt na ní čekával venku, jenže ona mu utíkala zadním vchodem. Měl jí moc rád, byl by pro ní schopnej všeho. Proč mi to říkáš až teď? Pan Tan což dovolil. Říkáte na krku? Ve spodní části hrdla slabě zbarvený proužek. Ale to může být od těsného límečku, jinak nic. Máte smůlu. Počkejte. Co kdyby ho škrtil šálou nebo páskem od kalhot? A pak, když ležel na zemi v bezvědomí, použil břitvu. A pravou rukou zepředu... To jo. Ale když už ho mohl uškrtit, proč by ho potom ještě podřezával, že? To nedává žádný smysl. Myslíte? Jeden podpis. Musím ještě zařídit propuštění Kolomana Horváta, když je teď nevinný. Už byl dost potrestaný za to, že chtěl prodat ty housle. A víš, že to kvarnerky nebyly? Experti prohlásili, že ty housle neměly žádnou zvláštní cenu. No vidíš, a to patří taky k naší mentalitě. Že nás ani 10 expertů nepřesvědčí, že náš pradědeček neměl pravdu. Co to má znamenat? Známe jméno toho, kdo zabil vašeho syna. To jsem rád. Jsem rád, že jste konečně toho cikánskýho prevíta. Ale pane architekte, vy to jméno znáte také. Řekla vám ho totiž vaše bývalá manželka. Poznala vražený nástroj a hned vám volala. No ano. Včera ráno, když jste dostal ten záchvat, šel jste do koupelny, abyste zjistil, zda tam jsou vaše památeční břitvy. Břitvy, které vám kdysi sama darovala. Byla tam jenom jedna. Ta druhá je totiž tady. To není pravda. To přece není. Pojďte dál, paní Rumlová. Prosím vás, zařiďte, abych mohla Pavlíka navštěvovat. Bude mě teď potřebovat nejvíc? Potřeboval vás i předtím. Oba. Musel být nepříčetný. Co pak to nechápete? Vždyť přece Pavlík. Prosím tě, mlčíš pro Boha. Co pak tobě na něm někdy záleželo? Co pak tobě vůbec někdy na někom záleželo? Ty mě chceš něco vyčítat? Ty mě? Udělal jsem toho v životě málo. Hotel architekta Rumla. Vila architekta Rumla. Sídliště architekta Rumla. Synové architekta Rumla. Jeden zavražděný, druhý vrah. Agresivní činy se vyskytují jak u primitivů, tak u jedinců s vyšší inteligencí. V tom bohužel není rozdíl. V obou případech je ale nutná přítomnost a sociálního pocitu. Určité lhostejnosti. Spíš citové otupilosti. Ten chlapec ji získával už od narození. A nenechte se splést tou druhou vraždou. To byl afekt. Šel za dívkou, kvůli níž tolik riskoval.
šel za ní jako hrdina. Ale ona se jeho činu zděsila a řekla mu, že se jí hnusí. To byl moment, kdy uhodil. Mstil se sám sobě za celý život, za nepovedené rodiče, za celý ten nesmyslný čin na vlastním bratrovi. Pan architekt ho tady chtěl schovat před zákonem. Jenomže ten chlapec sem bohužel patří. Oh, my God.